Tak, pane Hladíku, dneska jsme po dlouhé době finišovali, předal jste prodávaný dům. Já možná na začátek bych se vás zeptala, máte vůbec nějakou zkušenost třeba s prodejem nebo nákupem? S prodejem ani nákupem nemám žádnou zkušenost, to byla moje první zkušenost. A myslím si, že dopadlo docela dobře a jsem spokojen. Díky bydlení na doporučení jsme to zvládli společně. A chtěl bych poděkovat paní Evě Davidové za to, že pro nás udělala všechno maximum, co mohla. To je asi vše. Tak to jsem velice ráda, že jste spokojený, protože vlastně spokojenost našich klientů je naším cílem. Vlastně, takže vám za ty slova chvály děkuji. Pane Hladíku, jak jste již naznačil, tak byl to skutečně velice dlouhý proces, minimálně 5 měsíců, pokud dobře počítám. Jak jste vlastně celou tu dobu vy osobně vnímal? No, jsem to docela jakoby dobře. Těch zájemců, co tady bylo, nějakých 90. Si myslím, že o tuhle lokalitu byl ohromný zájem. A si myslím, že to dopadlo jakoby dobře a jsem za to velice rád. No a jak jste byl třeba spokojený s cenou? Byl jsem nadměrně spokojen. Jsem nečekal, že se to tak už prohlál takovýhle velký sumy a jsem jako docela rád. Děkuju. Za to paní Evě Davidové, že se starala všechno. My jsme vlastně spolu se snažili po těch úřadech chodit. Já tady na obecním úřadě, se týče úřadu, stavební úřad a tak dále, tak jsme to jakoby společně zvládli a dobře to dopadlo. Tak já vám děkuji za slova chvály. Já jenom doplním, že vy jste mi vlastně z vaší strany taky hodně pomáhal, takže jsem ráda, že vlastně jsme došli společně do skvělého cíle. Taky vám děkuji. Tak, pane Hladíku, chtěl byste něco dodat na závěr? Na závěr bych chtěl poděkovat bydlení na doporučení a že jsem byl s ním velmi spokojen a kdybych viděl nějaký prodej nebo něco takového, tak bych to doporučil i svým známým. Tak to velice děkujeme za důvěru.